O víkendu jsme měli už šestou akci Redneck Fight. Bylo tam 20 zápasů a převážně to byl box, potom K1, MMA a i zápasy bez rukavic. Těch zápasů bez rukavic bylo avizovaných 5, nakonec se uskutečnili jenom 3, ale bylo to zajímavé, lidem se to líbilo, takže lidi se na to zvykají, že na našich akcích se zápasy holými klouby vyskytují a je to velice divácky atraktivní, takže máme pozitivní ohlasy na tuhle akci, akorát to bylo ve vnitřních prostorech v klubu Enter a bylo dost lidí, takže se tam na sebe lidi mačkali celkem, takže další akce Redneck Fight 7 je zase pod širým nebem, takže tam se vlezeme všichni a budeme rádi, když zase přijde tolik lidí naší akci podpořit. Ještě bych chtěl poděkovat všem sponzorům a i vaší televizi Brněnské jedničce, že nám taky dělá nějakou propagaci. Dále bych chtěl poděkovat všem zápasníkům za super výkony, protože borci byli šikovní, a taky lidem, kteří se přišli podívat, podpořit borce a taky podpořit naši akci, protože bez nich by to taky nešlo. Borci,